Karolina Čechová zvítězila v prvním kole kvalifikace tady na spojích nad Lucíciou Pulchartovou 2-1 na sety, tak jak se zhodnotila ten zápas? Tak mě se dneska hrálo opravdu šíleně, od rána jsem se nějak necítila dobře. Ještě podmínky nebyly úplně ideální, hodně foukalo, což nemám ráda, a soupeřka hrála na 1-2 údary, takže jsem se celý zápas nedostala do rytmu, takže z mojí strany s výkonem moc spokojená nejsem, ale měla jsem ve třetí setu na konci trošku štěstí a vyhrála jsem 7-5 na třetí set. Kde myslíte, že se ten zápas rozhodoval? Tak ono takhle, ono byl první set 6-2 a nemyslela jsem si, že to vůbec bude do třech setů, měla jsem v pohodě 2-1, pak jsem prostě nějak blbě prohrála 3 gemy, všechny přes schody, takže tam vlastně se zlomil ten druhý set a ve třetím setu jsem prohrávala 3-0 a už jsem víceméně z toho byla taková otrávená, tak snažila jsem se ještě bojovat a pak jsem dní dotahovala ze 3-0 na 3-3 a z 3-5 na 5-5, no, tak asi na těch 5-5, tak jsem jí dotáhla tak tam. Co jste si říkala v tom třetím setu, když jste prohrávala těch 0-3 vlastně? No tak já jsem prostě furt nevěřila, že jí to tam může takhle padat, protože to bylo jako opravdu rány a v prvním setu byla schopná hrát auty 3 metry do autu prostě a potom ze stejné pozice hrála čáru, no tak to prostě bylo takový hop nebo trop, jestli to tam spadne, takže z toho jsem byla taková otrávená, no. Ještě v tom větru. Takže věřila jsem, že se to třeba ještě může obrátit, že bude hrát už auty do autu míčky? Jo, tak věřila jsem, nebo jo, tak snažila jsem se furt nějak hrát, ale o mě to potom už úplně nebylo, protože byl fakt šílený vítr, jsem se pak nějak snažila to vracet prostě co nejvíc dlouhý a soupeřka měla tak o půl metru víc, takže do toho prostě chodila hlava nehlava, no. Dnes vás čeká ještě jeden zápas, tak může to pro vás být třeba výhoda, že už jste trochu zvyklá na to prostředí? No, to nevím, protože zase dva zápasy za den ještě po 30 jako je docela dost, ale uvidím, no. Se soupeřkou jsem nedávno porazila na turnaji, uvidím. Když znáte soupeřku, víte, co bylo to na ní platit? Jo, soupeřku znám, ale poslední zápas, co jsme hráli spolu, jsem hrála opravdu jako dobře. A to dneska asi nebudu takhle dobře hrát, ale zkusím to. Aspoň se tomu výkonu přiblížit. Tak díky moc za rozhodnutí. Jo, děkuji.